Pozor! Já myslím, že nevím, kdo s tím hraje. Jo, kam hraješ, jo? Vylez sem do! Ukaž si to! A teď by sám! To jsem měl natočit, sakra! Paul! Hraj, Mišo! Nechoď! Dobře! Nevím, Mišo, Dušané! No, dobře jsi přihrál! Tým půj, tak začínají pískat tý, který vůd. Ne, ono. Ne, ono to dělá. To jsou tak nevy... Kde jo? Ven! Hodně ho, šupajme! Ruka! Hrdí na dne. No. Ne. To je technik. Pravá! To je ono. To bude platit, už máme a už jde pro Rumi, ne ho, nezdržu. Vylec. Thank you.